Vážení diváci, vítejte zpět a dnes se konečně dostaneme na další loďku. Jelikož už jsem ukázal, jak získat Brems loďku, jak získat Dragon loďku, jak získat Ghost Chipu, a teď v tomto videu si ukážeme, jak získat Eurus loďku. Tato loďka mi trvala dlouho, protože reputace za ní není krátká a dělá se hodněkrát a dlouho by trvalo jí dodělat. Takže jdeme hned na to. Pokud chcete Eurus loďku, můžete na Adventure, do unatázků, jako vždycky. Já to ukážu po začátku. A tady nahoře, jak máte Daily, Weekly a Reputation, tak si dáte Reputation status, dáte si sem Eurus loďku, takže Eurus. A tady máte ten questík, ten si takhle kliknete, dáte lupu. A tady máte odměnu. Za splnění této reputace, což vidíte, že to nebyla žádná sranda, protože tady byly třikrát udělat quest, pak šestkrát a naposled dokonce 12krát. Takže tuto reputaci, tento quest musíte udělat na potřetí 12krát, aby se vám splnila tato reputace. A jak vidíte, už má tam 110 ze 120, takže už mi chybí úplně poslední questík udělat to naposled. Takže si projdeme spolu celý ten unatask, projdeme si spolu celý ten quest, abyste viděli vlastně, jak se to plní. Stačí, tady máte ostrůvek Peito, tak ten je tady, musíte dát ten ostrůvek. Já jsem Nordvernu, takže mi stačí dát takhle a dát rovnou na moře. Navštívíme Peito. Uděláme si kompletně vlastně kompletně ty unatázky, celý ten questík vází. A po Eurus loďce už mi bude chybět poslední loďka ve hře, a to je Astrey, a ta je ještě na díl jak Eurus loďka. Jak vidíte, loďky už mi tady chybí právě Eurus, ten bychom měli získat teď, a Astrey, kterou získáme později. Jak tady máme tuto loďku, s tou začínáte, White Wind, kterou dostanete za to, že děláte questík. Tady taky tady dostanete za to, že děláte quest. Já teď půjdu zatím s Brems loďkou, protože Dragon a Ghost Chipu nemám vylepšenou. Takže beru ghost loďku a jdeme na moře. Jdem si Peito, to je tady. A valíme pro ní. Opravdu budu doufat, že dokončení této reputace bude vlastně to poslední. A my bychom mohli si dát na task rovnou. A máme tady daily, lokace a dáme row. Jo, a když dáte revelry row, tak tam máte další na task. Tam rovnou půjdeme, takže si to rovnou aktivujeme. A ještě lokace bychom mohli dát nějaký. Tortoik nemáme. Oni právě, že podle těch lokací, ono se to jmenuje. Když budete mít třeba na tortojku nějaký unatask. Tak se jmenuje podle těch map, jo. Takže to je jakoby to v tom náročnější. Takže Mokoko, Sweet Water Forest. Ještě podíváme do těch unatásků, mezi tím, co pluje. Prostě si vždycky můžeme dát locate. A podívat se, kde to je. Tady to zrovna bylo v Nordvernu, tak jsme to splně plně mohli. Ale samozřejmě my máme málo silverů, takže většinou děláme unatásky, když už nějaký suroviny, tak vždycky na ty silvery. Ale klidně můžeme takhle, tady je tunika. A tady máme právě ještě jeden questík na Peito, takže uděláme tenhle quest rovnou. A tím pádem splníme vlastně 3 unatásky za den. Sice jsem si nevzal jakoby questy moc na silvery, ale uděláme si rovnou 3 unatásky a uděláme si Eurus lodičku. Protože vždycky, když já dělám Eurus lodičku, tak si u toho udělám právě ještě unatásky, které jsou právě co nejblíž, aby to byla nejdřív. Protože, jak víme, každý den můžeme splnit 3. A když si tam dáme token plus 1, tak můžeme plnit 4, 5, je to jedno. Krát vždycky můžete splnit jenom jeden unatask, jeden quest za den.
No, takže si to uděláme takto. A nebo ne. Na to pej to teď kašlem teda. Ať nekouká, ať to netočíme moc dlouho. Už to úplně zrušíme. A nejhorší na tom je, že když vy chcete splnit právě tak ten quest, tady ten z toho Pejta, prostě trvá dlouho, protože vlastně vy musíte na všechny tady ty tři lokace, jo, takže musíte na Revelry Row, ten je tady. A jakož nechceme plout po tady to moři, že jo, tak dáme obklikou. Takže půjdeme na, na ten Revelry Row, ten se vám bude líbit, ten ostrůvek, tam můžete tancovat, tam tancujete jakoby dance nebo něco takového, prostě máte diskotéku normálně, takže to je prostě diskotéka na ostrově pod tím sluncem, což je úplná pecka, kdo by to nechtěl i v reálu, takže si to můžete vyzkoušet ve hře. A vidíte, že kolik ještě těch Island Soulů třeba mi chybí, jo? Tady třeba Island Soulů mám, a tady nemám, tady taky ne. Jinak tip na Lopangu se dobře dělají u natázky na Silvery, jo? Když už teda se bavíme, tak tady u natázky. Když si dáte Lopang, jo, tak tam máte, kliknete, a tam máte vlastně všechno na Silvery, jo? Takže vlastně vy si na Lopangu dáte třeba 28 tisíc, 25 tisíc a 25 tisíc, tím pádem si dáte ty nejlepší questy na Lopangu na Silvery a máte to vlastně, přijímáte to z jednoho ostrova a všechno máte poblíž, což je super, protože vlastně nemusíte kvůli těm úkolům běžet po všech čertech. Jinak pokud vidíte účet, tak samozřejmě co se týká goldů a co se týká silverů, tak tím budeme trpět pořád nedostatkem, jelikož upgrady už hodně stojí spousta věcí ve hře, jo, protože už přece jenom už nejsme tak malinký, máme 1385 item level, takže vlastně všechno něco stojí. A můžeme se podívat na zbytek, jo, tady třeba Piráte coinu mám 172 tisíc, mám Armory Life Shardy, ty už nevyužiju. Tady mám feony, silvery, tokeny. Jo, tady to mám docela málo, protože PvPčko hraju docela málo. Jak tenhle ostrůvek je pěkný, ten se vám bude líbit, to je prostě diskotéka na ostrově. Přijdu sem. A než to tam projdu... My vlastně musíme stejně sem, že jo? The one with short hair. I prefer the other one. Such steely eyes. Oh yeah. She could stare me down all day. Oh, I didn't know you swung that way. A samozřejmě při plnění tohoto questu, návštěvě vždycky tohoto ostrůvku, bývá tady událost, když vy tancujete vlastně tady na tom parketě, tak se vám plní taková událost a vlastně za to vy vždycky dostanete odměnu, můžete tam dostat Island Soulu právě z tady toho ostrova. Jináč, když chcete tady tancovat na parketě, nic jednoduššího než si dát chat, protože tu napíšete dance, jo, a tancujete, jo.
Tak, tady si splníme una task. Jo, a vlastně návštěvou, tím, že jsme sem běželi. Jo, aha, tady se nám ještě otevřel nějaký úkol. Rovnou uděláme snad, snad to nebude trvat dlouho. Aha, takže ten quest budeme pokračovat jinde, takže pohoda, to nás trápit nemusí. Tak a jdeme splnit právě ten zbytek. Ještě Tortoik nás, ještě Tortoik a Želvý ostrov, takže to bude docela na pohodu. Tak. No a Želvý ostrov máte vlastně tady. A Tortoik je tady, jo, takže jdeme Tortoik. A právě, že tu Brams, tu Eurus loďku už chci co nejdříve, protože tady, to je token na plnění, k, vlastně plnění těch u nadázku zadarmo, to už tě znáte, dát accept, to u toho, to u nadázku vlastně dáte accept, a vy vlastně, když dáte accept, tak můžete dát rovnou finishnou, jo? Když dáte tady, tak dáte finishnou a normálně si to splníte a nemusíte ten unatás celý kompletně dělat. Super je, že tady za denní odměny bude mít další to, token na kompletaci unatásků a budete mít vlastně, a můžete si je kupovat ve storečku a nestojí moc, stojí pak docela málo, takže lidi to hodně často kupujou, aby si ušetřili čas a plnili, a nemuseli běžet kvůli všem unatáskům. A když chcete splnit další unatáz navíc, uděláte 3 a chcete 4. A chcete udělat někde 4. unatáz, jestli si ho najednou prostě přijde nějaký ostrov, nebo kam často nechodíte, nebo nějaký místo, kde nějaký unatáz je, chcete zjistit, když tam unatáz je, tak si dáte unatázky, dejte do vyhledavače lokaci, kde jste, aktivujete vlastně ten ostrov a když si dáte tady tu plus jedničku, tak můžete plnit další unatáz, třeba 4., 5. a tak dále, podle toho, kolik máte těch plus jedniček. A k čemu se chtěl vrátit? Já tady právě mám ship skin Eurus. Ten je za Mokoka. A tenhle ten skin mi vlastně v bagu leží tak dlouho, než vlastně splním tuhle danou repu. Tuhle repku, jo. A to právě jako hodně nepříjemný, potom když nosíte tady ten skin u sebe hodně dlouho, podle toho, jaký jste sběratelé Mokoka. A my jakoby v guildě jsme dost velký sběratelé Mokoka právě zrovna. Teda jak do, někteří hráči ne, někteří jo, jeden víc, druhý míň. A právě, že když si dáte collectibly, máte Mokoka, a tady vlastně u těch Mokoků, když splníte svou tu lokaci, tak vám to takhle krásně zezlátne, co se mi prostě hrozně líbí. A když dáte reward info, tak vlastně tady na té první stránce, myslím, že je to za 1000 Mokoko, dostanete právě tady ten skin na Eurus loďku. Jo, a to my si právě hned všechno ukážeme, jen se to splníme. Tak, šup. Jo, tam stačí vždycky přijít na to místo, prostě, že musíte ten ostrov navštívit. A vlastně potom zase můžete pryč. Tak, a teď už jenom poslední, ten Želvý ostrov, ploďku, takže jsem na to moc zvědavej. Nevím, jestli musíme potom ještě něco dalšího dělat nebo ne, nekoumal jsem to. Opravdu jenom, vím jenom o té reputaci. Tak, a tady máme Želvý ostrůvek. A byl by fajn, kdyby to bylo právě jako brzo, no. Jináč samozřejmě, když vy nebudete moct najít nějaký takový ostrov, já už tam, jak dělám ty, já jsem ty unatázky dělal furt,
tak už jako klikám automaticky na ty místa, protože už vím, kde to je, ale jinak není problém tady na té mapě kamkoliv si napsat, co hledáte, jo, když dáte tu, ten třeba Turtle Island, kde kam teď jedeme, dáte takhle, dáte lupu a on vám vlastně bliká, jo, takže vidíte, že je tady. Až tam si můžete najít, co chcete, jo, třeba i sirény, jo, tady máme třeba nějaký ostrov ještě, třeba Yearning Oslo. Na Yearningu jsme včera zkoušeli získat tu Island Soulu, nepovedlo se nám to. Tam jsou na dvou místech, jakoby dole na jednom místě pirát, který se tam furt objevuje, a na druhém místě taky. A vy musíte zabíjet ty piráty tak dlouho, dokud vám z toho nespadne takový baťužek a v tom baťužku budete mít Island Soulu. Ten baťužek padá hrozně málo, většinou z toho piráta nepadne vůbec nic. Jo, někdy dá silvery, někdy dá jenom XPčka, nic. A někdy ani to nedá, jo. A nebo dává poťáky, ty healing poťáky, tady ty obyčejný, který prostě už nikdo ani nechce. A můžete tam strávit prostě hrozně moc dlouho, než získáte tu soulu, jo. Ani ty Island souly nejsou zadarmo, některé jdou dobře získat, některé hůř. A některé opravdu extrémně, extrémně dlouho se dělají. Tak a my už jdeme. My už jsme teda na šku. Jo, mohl jsem to udělat tak, že bych dal hned kompletaci těch natázků, ale já si myslím, že je docela potřeba, jo, pokud budete tady ten questík plnit, tak abyste viděli, jak se plní, že jo, se všem všudy. Tak, zkompletováno. Máme complete. Tak, a teď dáme u natázky. Eurus. Dáme. Vidíte, že už mám kompletní. Jo, bylo to opravdu hodně úkolů, dlouhá cesta. A je to tu. Tak, Eurus lodička. Accept questík na ní. Tady si přečtem F5 nějaký dopis. A complete. A Eurus lodička je naše. Takže když už je naše ta Eurus lodička, tak se na ní musíme kouknout, že jo, vždycky. Jo, ale tady my se na ně nepodíváme, musí být do nějakého přístavu. Takže nejbližší přístav je to samozřejmě tady, třeba u Aniky. A hned jí dáme skin, protože jí dáme hned Mokoko skin a popravdě na žádnou loď jsem ještě žádný skin nedával, takže nevím, jak se to aktivuje, ale myslím, že na to přijdeme docela dobře. Tak, Eurus lodička zde. Ježiš, to je malinká. On je malinká úplně. Tak, skin. Nemůžu. Hlavně co to bude poměrtí, že jo? Tak ono to bude možná ten skin chtít větší level lodě, uvidíme. Takhle. A nebo prostě takhle prasácký prostě aktivuje, má to. Do sladička, skin. A je to tady. A je z ní Mokoko lodička. To je krásná loďka. Thank you.
Tak a Eurus loď je na světě i s Mokoko skinem. Takže koukneme ještě blíž, jak to vypadá s tím Mokoko skinem. A Eurus lodička vypadá přesně takto. Takže takhle postup, jak získat Eurus loďku, je opravdu těch reputaček hodně, kdo ještě nemá tu Eurus loďku, tak trvá to dlouho. Jo, příště, až se k tomu dostanu, tak si ukážeme, jak získat Astrey, a to bude poslední loďka v Lost Arku, pokud nějaká nová nevyjde, pokud nám nedá nějakou novou. Takže takhle, jak získat Eurus, a máme tam i skin Mokoka, což se mi opravdu líbí, protože je taková krásně stylová, taková úplně hodící se jak do Puniky, do Strongholdu, tak do světa Lost Arku. Komu se video líbilo, nesmíte dát like, dejte odběr a uvidíme se zase u dalšího videa příště v Lost Arku, zase třeba na nějaké jiné téma, nebo na co přijdu zrovna a uvidíme, potom si ukážeme taky možná za měsíc, za dva, podle toho, jak rychle stihneme tu Astrey, tak si ukážeme ještě Astrey. Mějte se moc hezky a všem přeju pěkný den.